25 zemřelo. Jsme ještě v nadpoloviční většině, tak si toho mažte. Jinak, co k tomu dodat? Je mi líto, že se z posledního srazu nedostavili třeba, já nevím, Zdeněk Kořínku, Rizdel, Kalman zemřel, Kemal Macošku. A my vás, jestli dovolíte, bych vás poprosil, že bychom na ně vzpomněli. Na všech 25. Díky, nevím. Jinak, všichni máte listy, platíte si sami. Máme tady nějaký zmatlou, nějaké vyřizování zemělku a s tím z minula. Chtěli jsme dát aperitiv na přípitek, nepijete, tak se poradíme, co děláme. Dnešní náklady, nevím, jsou nějaké náklady tady na místnost? Ne. Nic, je to tady zdarma, jo? Čili nepotřebujeme žádné finance. Bavte se, rozebírejte to. Vzpomeňte na všechny, kteří tady mohli být a nejsou tu. A děkuji vám. Já bych něco ještě řekla, že bych na nás všechny chtěla poděkovat všem, kteří ten dnešní sraz jako zorganizovali a dali nás dohromady. Takže děkujeme všem, kteří se děkujeme. Stýka, divíte, kdo se o to vzal? Radka, Emilka, Magda. Já jsem úplně takže, abyste viděli, kdo se o to postala. A Mila Machalová. To je, ona mě zmizela, tam nežíte. Takže my čtyři. Prosím vás, z toho čísla je jasný, že tam jsou lidé, kteří nemůžou.